Lipno, největší českou vodní nádrž a její rybí obyvatele detailně sledovali badatelé z Hydrobiologického ústavu. 6 dní a nocí, v posledním prázdninovém týdnu za pomocí moderní techniky, včetně nejrůznějších lovných sítí, echolotů a sonarů. My jsme se zaměřili primárně na ty ryby, protože vzniká tady řada vlastně otázek spojených s populacemi ryb. Zhruba před 10 lety tady došlo k výraznému poklesu úlovků candáta, což je taková ikonická ryba tohoto jezera. Výsledky se budou zpracovávat dlouho, ale určitá předběžná informace máme, protože tady došlo skutečně k viditelným změnám v tom smyslu, že celkově přibylo ryb, nejenom teda těch candátů, o kterých jsme mluvili, ale vlastně všech druhů těch potravních, takzvaných bílých ryb. V každém jezeře záleží hodně všechno, co se v té vodě děje, na rozdíle mezi přítokem a odtokem. Čili funguje to tak, že tam, kde vlastně ústí nějaké řeky do toho jezera, které přinášejí živiny, tak ta oblast je nejproduktivnější, dá se říct nejvíc zasviněná, jako z hlediska vlastně lidského vlivu. Ale mnoha rybám to samozřejmě vyhovuje, je jich tam nejvíc a jo, jsou tam i takový ty dobrovolný jevy, jako je, že tam méně kyslíku třeba, jo, ta voda vyhnívá, ale ta vyhnívající voda, ta vlastně podporuje obrovské množství života, jo. A pak je opačný extrém, u těch nádrží je to vlastně oblast hráze, u jezer je to oblast, kde z něj vytéká nějaká řeka a ta je obvykle nejchudší. Za poslední dobu se zlepšila nejenom potravní základna pro ryby, ale i ochrana candáta z hlediska pravidel rybolovu byla úspěšná. Na výsledcích průzkumu bude záviset prognóza, zdali je takovýto stav dlouhodobě udržitelný. Doufám, že se podaří i zlepšit právě ty náhledy na to, jak třeba ty populace hlavních druhů ryb v tom Lipně fungují. Konkrétně třeba ten candát. My se už vlastně s kolegy z Přírodovědecké fakulty Jihočeské univerzity po několik let snažíme postavit na nohy vlastně matematický model vývoje populace candáta a jeho rybářství. Jediný způsob, jak je zlepšit, je dostat do toho modelu lepší informace, lepší data, a kvůli tomu se vlastně ten průzkum dělal. A pokud ten model začne fungovat, tak má přímou použitelnost pro obhospodařovatele, hospodáře, manažery té nádrže, protože oni si tam můžou vlastně zadávat ty svoje scénáře a ten model jim řekne, co se s tou populací stane. To je teda náš cíl.